ty seš samozřejmě trenérsky taky u 17, takže jak vlastně tenhle tým skládáš, protože už pár zápasů máte, takže trošičku se to sedá, takže povídej, jak to vypadá v týmu. Tak teď už si myslím, že už je to v pohodě, že samozřejmě taky ten měsíc, co jsem kluky poznával a dávali jsme samozřejmě kluky z minulý U15 k sobě k U16, takže vlastně mám teď U16, U17 jakoby, takže myslím, že takový ten začátek trošku nervóznější v kabině a to poznávání už máme za sebou a je to každým dnem lepší a jsem spokojený, jak kluci pracují zatím. Bavili jsme se hodně o tom, že jsi měl docela široký kádr a musel si nějakým způsobem i vyřešit to, aby kdo bude hrát a kdo třeba půjde možná i někam hostovat a podobně, tak jak tohle dopadlo? Tak byla to takový ten cíl toho, protože minulý rok už to tady bylo jako, když to řeknu lehce, jaký blázinec, protože některý kluci to už tady fakt pojali, jakože si sem jdou zatrénovat jenom když chtějí a to samozřejmě to nemůže takhle fungovat. Určitě ne dlouhodobě a krátkodobě to vlastně fungovalo, dokud jsme nepřišli, když to řeknu já, Máš a Alda Žilkočí, co tady je nějakou dobu a teď ten realizační tým, vůbec myslím od těch žáků a nahoru, tak jsme to samozřejmě viděli, ale nejde do toho sáhnout během jednoho měsíce, jo, takže jsme se na to nějak připravovali a nejlepší věc, co může pro ty kluky být, je prostě konkurence a boj o místo, takže toho jsme teď docílili a myslím, že to je vidět, že kluci cítí, že prostě bez tréninku, což jako pro mě samozřejmost, se vůbec divím, že o tom tady mluvím, ale musím, protože to tady prostě bohužel tak bylo, že někteří nechtěli chodit trénovat a chtěli chodit dvakrát a když se jim chtělo a když se jim nechtělo a milion výmluv, takže teď hlavně se snažíme najít na to, aby pochopili kluci, že bez práce to nejde každodenní. Ta práce bude určitě dlouhodobá, protože na tomhle tvým týmu nemusí být takovej tlak, co se týče udržení. To je na U19, respektive spíš postup, jo. Ale vy budete muset ty kluky připravit na to, aby právě potom té dvojce to zvládali, je to tak? 100%, tak ten cíl je samozřejmě postoupit. Teď si myslím, že jo, že 19 šlape dobře. A vůbec celkově tak jde, samozřejmě nejdřív se na to musí jako tady dívat a myslím, že díváme a z té prostě šířky toho, že musíme vůbec nastavit bohužel pravidla, které tady nebyly a s kterýma, když prostě nemáte pravidla a úplně základy toho jako cílevědomého sportovce, tak ten klub pak i na to trpí. Že? Tak když prostě nebudou tady kluci, kteří chtějí něco dokázat a chtějí zápasy vyhrávat a nechtějí trénovat, tak tím bude upadat i ten klub a to se tady prostě dělo, takže říkám znovu, my teď spíš, už si myslím, už jsme to podchytili a teď věřím, že už je vidět nějaká ta práce, nebo doufám v to a zlepšuje se to, já budu mluvit o 17 a prostě kluci chodí trénovat každý den, když samozřejmě nemoc nebo nějaký zranění, tak všechno na bázi komunikace je v pohodě, ale prostě počítám s tím, že každý den jdou a oni chodí, takže je to naštěstí už v pořádku. Byla tam třeba i nějaká práce s rodiči, trošku domluva, aby ty kluci v té pubertě a v těch nácti, kdy je to dost divoký pro některý, tak aby byli v rytiku? Chtěl jsem tam nejdřív udělat zkusku s rodičema, přiznám se, že jsem ji neudělal, protože pak mi přijde, nebo já převážně chci komunikovat jenom s těma klukama, a když je něco samozřejmě, měl se tam nějaký lehčí problém se stravováním jednoho, tak to samozřejmě pak se musí řešit i s rodičema, potažmo se školou, takže ve školách jsme byli už, s ředitelkama a s ředitelama škol jsme mluvili a bude to úplně normální věc, že se budeme zajímat i o to, jak samozřejmě kluci pracují ve škole, takže rodiče, taky trošku si téma na další povídání. Obecně si myslím, za tu chvíli, co jsem poznal, tak to je někdy problém, spíš ty rodiče než ty kluci, mi přijde, ale a věřím, že oni to i ty třeba rodiče pochopí, nechci tady vůbec dělat nějakého chytrolína, ale někdy, když se mě přijde zeptat tatínek, tak teď už ubereme s tréninkama, ne, začala škola, tak jako za mě přece, já chodil do školy úplně stejně, jako chodí teď jejich syni a kluci ode mě ze 17 a taky jsem to musel zvládat, takže trošku nároky na ty kluky, který to podle mě úplně v klidu můžou zvládat, jenom je to naučit, že má školu, fotbal a to prostě musí stíhat. Stíhali to 10 let zpátky kluci, fotbalisti dnešní doby,
stíhali to před 20 lety, takže jako nevidím důvod, proč by to dnešní mladí kluci neměli stíhat. Je to jasný, no a jak poslouchají kluci 90 gólového ligového střelce? No tak teď ještě možná ví, ono samozřejmě, když u toho nějakou chvíli vydržím, tak je dost možný, že už ani si nebudu mě pamatovat, ta doba jde rychle dopředu, takže je možný, že mě některý pak už ani nebudou znát, ale tam jde o to spíš jako být s nima v dobrém vztahu. Samozřejmě respektovat trenér se musí, tak to je jasný, ale já v tomhle vůbec problém nevidím. To jako kluci makají a snaží se, já cítím a věřím, že už nějaký posun jsme udělali a že to bude jenom znát a vlastně se vrátím ještě k té tvý otázce, že vlastně U17 samozřejmě není závislá na těch úplně výsledcích, ale vůbec nechci mluvit o tom, že nechci vyhrávat, jo? Že je to jedno. To ani náhodou. Každý zápas musí chtít každý vyhrát, každý trénink musí chtít každý vyhrát a mít tu vítěznou mentalitu v sobě. Jo? Takže jako to jde úplně stranou, že nehrajeme jako o nic. To na mě jako s tímhle nechoďte, protože každý zápas přece člověk musí chtít vyhrát, přece proto se tady potkáváme každý odpoledne. Takže, ale je pro mě výhoda tím, nebo i pro kluky, že samozřejmě, když se na to podíváte z toho biologického věku někdy, tak mám tam samozřejmě kluky, kteří vezli z 15 a je to pro ně skok, určitě to pro ně je skok, tam každý rok je znát a potřebovali by mít třeba tu U16, kterou ale nemáme, ale zase jsme trpěliví na ty kluky, víme o tom, bavíme se o tom, jak s Jirkou Kohoutem, s Aldou Kočím, i s klukama trenérskýma, co je měli v žákách, takže jako říkám, musím si hrozně pochválit tu spolupráci vůbec, jak to tady funguje teď, jak se jako radíme i s žákovskými trenérama, že jo, zase dorostenecký trenéři, já tady s Aldou Kočím si volám často, bavíme se o všech těch zápasech, jo. Samozřejmě výhoda moje je i, že v A týmu jsem asistent, takže vlastně dennodenně se bavíme o tom mládežnickým, nebo o těch mládežnických zápasech s Jirkou Kohoutem, že s trenérem A týmu, šéf trenérem tady tý mládeže, takže super, tohle je prostě dobrá věc, teď jak se to nastavilo a věřím, že výsledky se dostaví určitě brzo. Tomáši, tak děkuju a budeme se těšit na vaše další zápasy, které vás ještě čekají na podzim. Díky moc.